Tak šup do práce. Tak šup do práce. Tak šup do práce. Nebuď blázen, když tví kámoši padnou. Zvedni je, tak pojď a zvedni je. Tvojí partu nikdy ke dnu nestáhnou. Zvedni je, tak pojď a zvedni je. My skáčem, skáčem a každý krok je skokem. Určitě to dám, srdce rozpumpujem. Dochází nám děk a i když ke dnu jdem. Zvedni je, nejsme žádný Bčka. Je to jasný, vždy jsme pevní. Zvedni je, i když někdy padnem. Zvem na hlas hurá, jdem, co je to hra. Nás nezastavíš, my tyči, kdy jedem. My fakt jedem. Nebuď blázen, když tví kámoši padnou. Zvedni je, tak pojď a zvedni je. Tvojí partu nikdy ke dnu nestáhnou. Zvedni je, tak pojď a zvedni je. Zvedni je. Pokrok, který jste učinili, je opravdu velice inspirativní. Jsem na vás všechny hrdá. Bez vás bychom to nezvládli, trenérko. Teď konečně můžeme rozdrtit nepřítele. Je den vybíjený. Den vybíjený. Den vybíjený? Tak jo, o co přesně tu jde? Je den vybíjený. Děti vhodí svý jméno do mísy, dva se vylosují a budou týmovými kapitány. Tak koho jméno za chvíli vyberu? Mně tedy určitě ne. Musel jsem hlídat Jessiku, prošvih jsem zapisování. Kreslili jsme, mrkneš se? A první kapitán je... Craig. Velké překvapení, vše se zase točí kolem Craiga. Já? Jak to? No tak, šup nahoru. Běž. Vybral tě sám jedinečný osud, abys dovedl svůj nejlepší tým k vítězství. Jo, jsem dítě osudu. To pochopí tví rodiče. Hráče, chci trtinátorku. Kunsab. Toman. Cylindrák Tommy. Justice. Na své strany! Nech ti jatka započnou! Jo, už si vypad, to je psina, alias... Klid, kapitáne, starý Bobby to převezme. Bomba Bobby! A umí bombony. Nic ve zlém, Bobby! Bacha! Jsem moc rychlý na to, aby mě trefili. Další slunce vybuchlo. Ahoj, fandové, hlásí se vám Přehazka a Rychlíci. Živě z Rampova. Dneska budete svědky cykloútoku na čas i prostor. Představujeme vám... Kola v akci! 3, 2, 1, teď! Blesk! Stejně jako na tréninku to jde. To jde! Zbyly z něj jen nohy. Promiňte, hoši, zvoral jsem to. Ne, v pohodě. Nikdo nebaští hlínu jako ty. Takže to by stačilo. Nezapomeňte nás lajkovat a uvidíme se u dalšího videa. Stop!